odemknout. Face ID, App Store, apku najít, stáhnout, Face ID, otevřít. Vítá vás nově stažená aplikace. Chcete dostávat upozornění informace? Zeptat se příště, přihlaste se. Nemáte u nás ještě účet? Zaregistrujte se. Zaregistrovat se přes Gmail. Zaregistrovat se přes Facebook. Zaregistrovat se přes Apple ID. Zaregistrovat se přes Gmail, uživatelské jméno mirek.navrátil68@gmail.com. Heslo 54321. Ups, něco se nepovedlo. Zkuste to prosím znovu. Zkusit znovu. Uživatelské jméno mirek.navrátil68@gmail.com. Heslo 54321. Ups, něco se nepovedlo. Zkuste to prosím znovu. Zrušit akci zaregistrace přes Facebook. Uživatelské jméno Mirek Navrátil. Heslo 654321. Ups, něco se nepovedlo. Přejete si změnit heslo? Změnit heslo. Navrhovaná varianta x2tv up 24 8 9 potřítko závorka konec závorky o. Nové heslo 654321, potvrď heslo 654321, výborně. Na e-mail jsme vám poslali odkaz dokončení akce, přihlaste se prosím do e-mailu. Zrušit tak si zaregistrace přes Apple ID. Ups, něco se nepovedlo, váš obličej nebyl rozpoznán, přijete si změnit obličej. Zadat kód, jina 20818, UPI, něco se povedlo. Upozornění. Je třeba podle nastavení oznámení o zapnutí přijetí přesunutí polohy na zdroje obnovy datových serverů proxy programu cloud rozšíření, protože je třeba, abyste aktualizovali informace o oznámení, přejete si přejít do nastavení. Ano, vítejte v nastavení. Děkuju. Aktivovat informace o oznámení. Ano, vítejte zpět aplikaci, vytvořte si účet, uživatelské jméno. Mirek Navrátil. Upozornění. Toto uživatelské jméno je již zabrané, zkuste to prosím znovu. Mirek 68, ups, něco se nepovedlo. Mirek je boží, ups. Mireček, ups. Mireček, ups. Navrátil, ups. Vrátil, ups. Navrátil, ups. Mira. Skoro. Navrhá varianta. Mira 25561. Potvrdit. Heslo. 654321. Heslo je příliš slabé. 765321. Slabé. Mira 765321. Prvoplánové. Mira 24567. Druhoplánové. Hvězdička Mira 12567, heslo je příliš dlouhé. Hvězdička Mira 123, heslo je příliš krátké. Hvězdička Mirek 123, heslo je příliš silné. Hvězdička Vrátil 123, výborně. Na e-mail jsme vám poslali odkaz dokončení akce. V rámci bezpečnosti máte minutu na obsání kódu 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50. Zapnutý měl změnit heslo, nové heslo, 6531, heslo je příliš slabé. 7631, heslo je příliš slabé. Hvězdička Vrátil 123, výborně, do zpráv se vám poslali bezpečnostní kód, pro bezpečnostní kód, opište ho prosím do e-mailu, váš bezpečnostní kód je VK4V0, obsah do e-mailu VK4V0, hi. How can I help you? Teď nesedy ty vole, váš aktivační kód je GSVYCS362U, obsah do aplikace GSVYCS362U, výborně, aplikace byla spuštěna. Vítá vás nově nainstalovaná aplikace. Upozornění. Je třeba aktualizovat váš systém iOS pro správné použití aplikace. Restartujte systém nyní a provejte celou akci znovu. Děkujeme. A to je celé, dámy a pánové, já vám moc děkuju.